Připravíme si brokolici s květákem na másle. Nakrájíme si a uvaříme brambory. Brokolici s květákem si nakrájíme a opečeme na přepuštěném másle. Brokolici spaříme a prudce schladíme v ledové vodě. Po schlazení osušíme. Na oříškovém másle opečeme květák do zlatova. Opečený květák otočíme a přidáme k němu brokolici, brambor, chili a máslo. Sušený zázvor, římský kmín, kurkumu a osolíme. Koření spěníme. Přidáme citronovou šťávu, cukr a na závěr zjemňujeme máslem a servírujeme. Pokrm doplníme šťávou a bylinkami. A já vám s tímto vegetariánským pokrmem přeji dobrou chuť.